Vítejte u dalšího videa ze stavby extrémně výkonného počítače. Tentokrát se koukneme na stavbu počítače s nejvyšším procesorovým výkonem, co jsme dosud natáčeli. Hlavníma hvězdama jsou dva procesory AMD EPYC. Jedná se o dva fyzicky 24-jádrový procesory, takže dohromady 48 fyzických jader, 96 výpočetních vláken. Dále k těm procesorům zákazník koupil 128 GB operační paměti. Celkově tato platforma umožňuje osadit až 2 TB paměti. Pokud by se zákazník někdy v budoucnu rozhodl, že mu 128 GB nestačí, není problém. Protože zákazníkův program dokáže pro zrychlení některých výpočtů použít i grafickou kartu, tak pro GPU akceleraci tady máme jednu GeForce GTX 1080 Ti. Jako pevný disk tady máme 1 TB NVMe SSD. Potom jsou tady dva 10-terabajtové pevné disky, to jsou mimochodem už heliem plněné disky a tyhle ty dva disky budou zapojené v 10-terabajtovém poli RAID 1. Trošičku mě překvapilo, že tato serverová základní deska nemá sama od sebe podporu RAID 1, tak právě pro přidání podpory RAID 1 tady je samostatný diskový řadič. A když už jsme u těch vlastností, které přidáváme kartama, tak tady máme zvukovou kartu, která právě přidává zadní výstupy zvuku i možnost připojení sluchátek a mikrofonů na čele počítačové skříně. Tahle ta základní deska je vysloveně serverová, není to základní deska pro pracovní stanice, neboli ona ve výchozím stavu nemá zvukový konektory. Každý procesor bude chladit uzavřený bezúdržbový vodní okruh se 140 mm radiátorem a celou sestavu bude napájet 1000W zdroj. Ještě připomenu, že pokud máte zájem si pořídit fanouškovský tričko X Computers, na to se můžete podívat, tak poslední možnost pro jeho objednání je 12.11.2017. Takže do popisu videa i napravo nahoru dám odkaz a pokud o něj máte zájem, nezapomeňte do 12.11. objednat. 13.11. už zadám jejich výrobu. Jdeme se pustit do stavby. Jako první osadíme procesory. Pokud by vás o této základní desce zajímalo víc informací, můžete se podívat doprava nahoru na video, kde jsem dělal představení této základní desky. Tyhle ty sokety mají poněkud netradiční montážní systém proti ostatním soketům, na který jste byli doposud zvyklí, neboli není tady páčka, a to tak, že tenhle ten systém s páčkou má jak mainstreamový AMD, tak mainstreamový i high-endový Intel. Tak, tadyhle je to trošičku jinak. Tady jsou šrouby, které mají takovouhle netradiční, myslím, že to jmenuje Torx, takovou hvězdičku. Takže já na to mám takovýhle nástroj. Je to šroubovák, který má přímo správný točivý moment, aby bylo možné jim úplně přesně dokonale ty šrouby dotáhnout a naopak, abych je nepřetáhnul. Konkrétně se jedná o 1,5 Nm točivý moment. Takže přímo na soketu je napsaný postup, jaký šrouby v jakém pořadí odmontovávat, pokud otvíráte, anebo naopak připevňovat, pokud zavíráte ten soket. Takže my ho teď otvíráme, takže nejdřív o šroubu trojku, pak dvojku, pak jedničku. Soket se sám otevřel. Dále je tady ještě takový jeden mezistupeň, jak vidíte tyhle ty modré páčky, tak ty nesou ještě takovouhle vložku bílou, která je potřeba vyndat. Místo té bílé vložky tam dáme samotný procesor. Vidíte, že procesor ten je umístěný v podobném takovémhle rámečku, takže ten rámeček zasuneme zpátky. Ujistíme se, že zacvakne úplně až na konec. Tady jsou takový výstupky, tak ty musí zapadnout do drážek. V tuhle tu chvíli můžu odendat krytku samotného soketu. Můžu zpátky zaklapnout. V tuhle tu chvíli zavřu vršek. A zase v opačném pořadí, neboli 1, 2, 3, soket přišroubuju. A budu šroubovat do té doby, než ten náš klíč necvakne. A vidíte? Teďko už není možný utahovat víc.
takže jsme dosáhli správného utažení. Můžeme přimontovávat další. Tak zase máme dotaženo. Dotáhneme ten poslední. A jsme tam. Stejným způsobem teď otevřeme, osadíme a zavřeme ten druhý soket. Dále osadíme paměťové moduly. My máme 4 paměťové moduly, takže osadíme do slotu B1 a D1 u tohohle procesoru a do slotu B1 a D1 u tohohle procesoru. Jako poslední osadíme NVMe SSDčko, tady máme zase předinstalovaný distanční sloupek se šroubkem na 11 cm pozici, my ale potřebujeme 8 cm pozici, jak to odpovídá našemu SSDčku, takže ten distanční sloupek posunu. Z posunutého distančního sloupku vyndám šroubek. SSDčko osadím. A šroubkem ho přimontuju. Základní disku máme připravenou. Teď se vrhneme na osazování skříně a potom tu základní desku do připravené skříně umístíme. Počítačovou skříň používáme Fractal Design Define XLR2. Tohle je skříň, kterou používáme asi nejčastěji na tyhle ty výkonné počítače. Protože už jsem s touhle skříní stavil mnoho videí, tak tentokrát její osazení udělám hodně zrychlený, ale pokud by vás zajímaly trošičku nějaké podrobnosti, můžete se podívat na tohleto video napravo nahoře. To je taky počítač s dvouprocesorovou konfigurací a je to připravený na 4 grafické karty. Takže teď to udělám zrychleně, jenom vám popíšu, co kam zapojím. Takže krytka zadních konektorů základní desky půjde dozadu. Optická mechanika, ta půjde tady dopředu, když se otevřou dvířka, tak na první pozici. Dále osadím pevné disky do těchto bílých šuplíčků, s tím, že ty šuplíčky na sobě mají antivibrační kroužky, budou potřeba přesunout takhle trošičku níž, protože se jedná o 10 TB helo plněné disky, který mají takhle trošičku dál montážní otvory. A jako poslední osadím tenhle ten 1000W zdroj. Osadím takhle. Ze spodu počítačové skříně je pochopitelně prachový filtr, takže bude nasávat krásně čistý vzduch. Jdem to udělat celý rychle. Všechno máme přimontovaný, teď osadíme základní desku. Pro montáž základní desky je potřeba nejdřív připravit distanční sloupky, které budou odpovídat otvorům jednak na počítačové skříni a jednak otvorům na základní desce. Tady vidíme nějaký, tady přibližně uprostřed jsou další, dole jsou další, tak odpovídající distanční sloupky osadíme. A ještě odmontuju tyhle ty krytky, které jsou na vršku skříně, protože na jejich místo půjdou ty 140 mm radiátory. Protože radiátory potom půjdou do téhle horní pozice a ještě potřebuju zapojit tyhle ty napájecí konektory, tak napájecí kabely zapojím v tuhle tu chvíli. Jednak tady máme hlavní napájecí 24-pinový konektor, ten je tady napravo nahoře, takže ten já povedu tady za tou šachtou na disky, takhle do zdroje. A tyhle ty dva 8-pinový procesorový napájecí kabely, ty povedou touhletou dírou, jeden půjde sem, druhý půjde sem. Oba dva radiátory budou nahoře skříně přimontovaný takovýmhle způsobem, že hadice povedou směrem k nám. A přimontujeme na ně tyhle ty ventilátory, to jsou nejlepší ventilátory Noctua, ty jsou tam z toho důvodu, že mají vyšší účinnost a jsou tiší při regulování. Ty tam budou namontovaný takovýmhle způsobem,
neboli že ohřátý vzduch budou vyfukovat rovnou ven ze skříně a zároveň, že tenhle ten napájecí kablík povede doprava, protože napájecí konektory, které jsou regulované přímo základní deskou, ty jsou úplně v pravém horním rohu, takže z levého radiátoru tam povede i z pravého tam povede na stejné místo. Takže já teď ty ventilátory přimontuju na radiátor a potom připravíme základnu chladiče. Protože tenhle ten soket SP3, který je mimochodem úplně stejný rozměrově jako soket TR4, do kterých se osazují procesory Threadripper, tak tyhle ty procesory jsou podstatně větší a taky mají nestandardní rozměr, tak je potřeba na základně toho vodního chladiče udělat dvě úpravy. Za prvé je potřeba tuto čtvercovou montážní sponu odstranit a místo toho tam dát tuto montážní sponu, která je za prvé asymetrická a ta asymetrie ta právě odpovídá tomu, že tyhle ty dva otvory jsou u sebe blíž než tyhle ty dva po stranách. A ten druhý soket, ten to má naopak, které jsou zase blíž ty, které jsou napravo a dál od sebe jsou ty, které jsou nalevo. Takže jednak je potřeba vyměnit tuhle tu montážní sponu a druhá věc je, že ten procesor je větší, takže je potřeba teplovodivou pastu nanést na větší plochu na té základně. Neboli já ještě přidám teplovodivou pastu, zase tady nějaká noktuácká teplovodivá pasta, takovým způsobem, aby pokrývala celou tu základnu chladiče. Možná se mě chcete zeptat, že tenhle ten rozměr přece jenom neodpovídá úplně celému rozměru toho procesoru. To nijak nevadí, tenhle ten přenos tepla je naprosto v pořádku a je to z toho důvodu, že tady on totiž procesor EPYC se skládá ze 4 jednotlivých částí procesoru. Jsou tam jakoby 4 obdélníčky, tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý a ty obdélníčky stejně nejsou umístěný až úplně v těch krajích. Neboli tenhle ten chladič, když bude mít teplovodivou pastu na celý svý ploše, bez problému tenhle ten procesor uchladí. Takže takhle to bude a říkal jsem, že tenhle chladič bude mít uši nalevo. To znamená takhle. A to je první věc připravená. Tak oba dva chladiče máme připravený. Teď namontuju radiátory do horní části a přimontuju pumpu. Radiátory máme osazený. Teď přimontuju ty základny. Takže vidíte, že součástí toho montážního mechanismu jsou takovýhle šroubky, které mají na sobě plastovou část. Takže začátek je možný utahovat rukama. Potom je tam i křížový šroub, takže to můžu dotáhnout šroubovákem. A teď mám pravou část širší, levou část uší. To přesně odpovídá tomu, jak to máme na tom soketu. Takže osadíme. Vyvážu hadice ze základny do radiátoru, abych tam měl trošku víc místa, protože potom do horní části těch základen povedou kabely, kterýma se bude ta pumpa napájet. Začínáme se blížit ke konci. Teď napájecí kabely ventilátorů. Ty zapojím do těch konektorů napravo. Proti původnímu plánu, že tam dosáhnou, tak jsem zjistil, že asi o 1 až 2 cm úplně nedosahujou. Takže jsem ty kablíky poslal dozadu. Potom tady mám dvě takovýhle prodlužky. Takže vzadu prodlužku napojím a tady tu prodlužku zapojím. Poslední věc, ještě předtím, než budeme dělat ten zbytek, tak zapojím datovej SATA konektor do optické mechaniky, tady ho povedu zadem a ten konektor potom zapojím do SATA konektoru na základní desce. Zapojím rozšiřující karty, hlavní je grafická karta, ta samozřejmě vyžaduje 16-rychlostní PCI Express konektor, použiju ten horní, je dvouslotová, takže budu muset dvě záslepky vymontovat. Takže tady nemůžu nic osadit. Pod to osadím zvukovou kartu a pod to osadím ten SATA řadič. Začnu osazovat od spodu, protože kdybych nejdřív osadil grafickou kartu, tak pod ní byste nic neviděli. Začnu tímhle tím diskovým řadičem. Ten je trošku zajímavý v tom, že
rozměrově, tenhle pasuje do minimálně 4 rychlostního PCI Express slotu, ale reálně jsou tady kontakty jenom na 2 PCI Express linky. Potom klasická jednorychlostní PCI Express zvuková karta. A nad to grafická karta, 16-rychlostní PCI Express. Samým závěrem je zapojení a vyvázání kabelu. To jako vždycky udělám zrychleně, takže já vám teď řeknu, co kam zapojím. Ještě bych řekl, že na součástí tohle počítače bude přídavná karta s USB 3.0. Toto teď nemám, to budu potom ještě osazovat mimo kameru. Ta tam bude z toho důvodu, aby fungovaly USB 3 i na čelním panelu skříně. Takže teď budeme zapojovat. Tady takhle USB 2.0 na čelo skříně, tady budou konektory čelního panelu, diody, spínače. Zvuk z čelního panelu půjde do té zvukovky. Oba dva pevné disky, jednak jim zapojím napájení ještě. A jednak ty jejich dva SATA kabely půjdou do těch dvou konektorů na diskovém řadiči. Potom ještě bude napájení grafické karty. A je to. Tohle je počítač s nejvyšším procesorovým výkonem, který jsme k dnešnímu datu stavili. Teď se podíváme na benchmarky. A jinak se uvidíme u nějakého dalšího extrémně výkonného počítače. Dejte tomuhle videu like, pokud chcete, abych co nejdřív udělal video z upgradeu mýho počítače na Threadripper. Tak čau.